jsem Jirka, pracuji tady jako řidič, jeřábník a pak se naskytl inzerát, který hledal řidiče do firmy Navláčil. Zkusil jsem, zavolal jsem a jsem tady. Ta samota, to řízení, to jsou ty přejezdy, ale je fakt, že má člověk čas na to, aby popřemýšlel o jiných věcech, aby dojel z bodu A do bodu B bezpečně. Zázemí, které poskytuje naše firma, tak si myslím, je nadstandardní. Taky pracovní oděvy všechno dostáváme, což u některých firm pořád ještě není samozřejmost. Mám to doma, nemusím nikam dojíždět, takže další pozitivum. U naší firmy mě baví to, že za sebou člověk vidí nějaké výsledky práce, že stavba začne, postupně prostě končí se, sedá se a jdeme na další. Za 20 let, co bude něco, co se pohybuje, tak se to bude muset řídit a určitě to nepůjde všechno na dálku. Myslím si, že ta lidská stopa tam pořád bude muset někde být, když možná ty umělé inteligence za 20 let budou na také úrovni, že budou myslet lepší jak někteří lidi. Teď zrovna někdo volá.